Připravte se! Pojďte chvíli, děti. Dobrý, perfektní. Já bych to neuběh. Šikulta, Natálko. Já bych to životě neuběh. Nemusí se napít. Šikulka. Bylo to dlouhý, viď, Natálko? Hodně dlouhý. Šikulka. Natálko. Natálko. Dobrý. Další kategorii vyhlásíme přípravka dívky. Ručníky narození 2012-2013. Natálko, super. První tvoje medaile. Na třetím místě se umístila Laurmanová Eva. Dostala se medaily. Medaily, ukáž. No skvělý. Máš radost? Jo? Tak jedem dom. Jo? Tak Natálko, a co jsi běžela? Co to bylo? 900 metrů přes polní běh. Přes polní běh 900 metrů. To bylo ještě víc než minule, viď? Minule jsme měla jen 600 metrů a teď bylo 900 metrů. A kolik bylo holek? Asi 16, co tam jsem slyšela. Asi 16. A koliká ta asi byla, Natálko? Ořadu čtvrtá. Ty jo, dobrý. Super, na to, že Natálka byla na tréninku asi 4x. Takže na to, že tady začala běhat chviličku, viď? Tak Natálka nebyla poslední, ale byla čtvrtá ze zadu. To je skvělý. A co máš? Ukaž nám ještě jednou. Medaily. Ukaž nám jí. A máme medaily. Super. Že se zúčastnila, viď? A bavilo tě to? Ne, to běhání ne. Bylo hrozný, viď? Bylo to dlouhý. A bolelo tě něco? Nohy. Nohy tě bolely. A už ne? Už nebolej? Bolej. Ještě bolej? Aha. Dobrý, tak jo, tak se rozluč. Ahoj! Čau! Zase příště! Čau!